Chorý Šulc Hranáč. Hodně se o tom spekulovalo, že by tihle tři mohli posílit Slávy. Když jste to viděl, polilo vás horko, nebo jste si rovnou řekl, to je, co to je za nesmysl? On to jako nesmysl označil i Jaroslav Tvrdík, ale objevila se i celková částka 300 milionů korun za tyhle tři. To jsou bláboli, prostě to jsou mediální, prostě někdo se musí nějak uživit, tak to tam takhle plácne, vylastřilí, že jo. Vůbec to nebylo. Brokovnicí, ne kulovnicí, ale brokovnicí, aby to rozprsk pěkně, jo. Takže nepřichází obavu. Tak nějaký transfer proběhl, Staněk, Valenta a Červ k nám, jo, není nic vyloučenýho, ale tyhle ty tři prostě, to asi přání od někoho od sebe myšlenky. Aha. No. Nicméně Tomáš Chorý, Vláďo, když se mu povede euro, tak očekáváš, že on by třeba odešel i mimo republiku do nějakého zahraničního klubu? Myslím, že kdokoliv, komu se povede euro, tak má velkou šanci se prostě prodat. Proto si myslím, že ty turné jsou tak důležitý, proto si myslím, že ty hráči tam chtějí se dostat a hrát to. Já si myslím, že to je taková ta výkladní skříň toho fotbalu a já, když jsem vždycky na mistrovství, tak jsem se chtěl ukázat. Přestože už jsem třeba i hrál v dobrých týmech, ale chtěl jsem prostě ukázat, že je tady nějaký špicer, že umí hrát fotbal, takže to byla taková výzva vždycky pro toho hráče, nebo je to výzva pro toho hráče. Ten 96. tu už to měl podepsaný, ne? Já už jsem věděl, že půjdu do Lenců, ale pořád prostě tě to láká, jako když hrát zápas prostě proti Itálii, Rusku jsme hráli, tak prostě chceš, když tam jdeš na to hřiště, ukázat, že umíš hrát fotbal, to je vlastně, takový jsem měl vždycky pocit z toho, když jsem šel na ty turné hrát. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.